Takže čus lidi, já vás vítám u tohohle videa. A u tohohle videa jste si mohli všimnout, že mám velkou pandu. Ano, zapomněla jsem vám to říct, úplně jsem na ní zapomněla, že ji mám. Mám velkou pandu už asi 4 roky. No, takhle malá panda, prostě je to takhle velká panda. Když tak mi napište, jestli s ním mám, když tak hrát taky nějaký jakože filmy, až začnu natáčet ty filmy, až budu mít lepší mobil. A no, takže nějak takhle a vlastně je polepená. A když jsem tam byla, tak jsem si prostě hrála, že všichni pečopáci mají maminku. Počkejte. Prostě úplně všichni pečopáci. Něco jako královna, prostě maminka. Prostě takhle mají maminku. A tady bude jako říkat, co mi dělat. Tak ahoj děti, jak se máte? Je, ahoj mami. No ahoj. No a prostě takhle jsem si prostě s tím hrál. Možná si myslíte, že jsem nějaký pitomec, ale nejsem. Tak zatím čau.